skutečně obecném rozměru, která vyjížděla se ptá. Nemáte nikdy pocit, že zatímco demokratické Československo mělo určitou ideu, Česká republika ji nemá a je vlastně jen takovým zbytkovým státem? Není v tom jisté ohrožení, jak se obává váš přítel a kolega, dramatik Josef Popol? A Václav Havel na to odpovídá. Za ideu demokratického Československa je obecně považován Masarykův humanismus. K tomu se dnes naše politické elity sice hlásí, ale jen